Přátelé, já jsem teď měl takové zvláštní pohnutí mysli a velmi v rychlosti a velmi spontánně bych se s vámi chtěl podělit. Já už z doby, když se tady předělával byt, mám tenhle výklenek. A já jsem do toho výklenku v rámci úklidu víceméně, nerad to říkám, ale jakoby náhodně odložil určité sochy. Sošky, tuniské vázy. Nasvítil jsem to a mám to takový jako svérázný, specifický oltář všech náboženství. A teď se mi stalo, že jsem vstoupil, podíval jsem se, já to mívám rozsvícené, aby mě to tak jako připomínalo tady prostě v té místnosti a v celém bytě existenci boží v různých projevech náboženství. A pomyslel jsem si, Igore, neděláš z toho jako takovou hatmatilku? Není to taková jako bramborová kaše nebo hrachová? Tenhle ten tvůj oltář u všeho trochu. A přátelé, přišla mi taková odpověď. Igore, božské je tak silné, že je vítán každý paprsek, které ze zemské úrovně k němu směřuje, který je vyslán. A který je vyslán různými náboženstvími. A přátelé, chtěl bych vás na základě svého opravdu... teď jsem to zaktivoval. Teď to začíná působit. Chtěl bych vás, přátelé, na základě svého celoživotního poznání, ale i každodenního, opravdu uklidnit, abyste si nelámali hlavu s různými náboženstvími. Jděte směrem, kam srdce vaše volá. Jděte tam, kde to cítíte. Ale přátelé, určitě prosím, určitě neříkejte, že vaše víra je lepší. Jste jako cenzoři paprsků boží, který říká levý ano, pravý ne. Tenhle je lepší, tamhle ten je horší. Přátelé, to všechno jsou postupné, historické, náboženské stupně a projevy lidské touhy po Bohu. Nejde o to rozlišovat a ukájet se v odlišnostech. Přátelé, jde o to mít obrovský respekt vůči každému směru, který je v lásce, ať už historicky nebo v současnosti, vzýván a ctěn. A přátelé, já to cítím. A nevěřte žádnému bigotnímu náboženství, které křičí jenom my a ostatní skončí v pekle. Každý věřící má právo domnívat se, že jeho náboženství je nejlepší. To je v pořádku. Ale nemůže říkat, jenom má cesta vede k Bohu. Tak jako v přírodě stromy, květiny, v lese i na louce vzpínají své stvoly, kmeny a květy k Bohu, ke slunci, tak i my lidé těmahle soškama, těmihle symboly vyjadřujeme obrovskou touhu po božském. Ono božské, které je i v našich srdcích, v našich myslích a i v ateistovi, které je hluboce vetkáno do vínku lidskému rodu. A teď, přátelé, se podívejme konkrétně tady. Ku příkladu je thajský mnich, pozlacená nádherná soška, kterou jsem si vezl na zádech z Thajska v lásce. V lásce. K úctě, v úctě k buddhismu. Tady je takový malinký buddhistický mníšek, který spinká, už je unavený všema těma buddhistickýma sutrama a tak to zalomil a spinká v klášteře. Tady je, přátelé, Panna Marie. Panenka Marie, která je křesťanstvím označována Bohorodička. Manželka Josefova. Pěstouna to Ježíšova, Panna Marie, která mnohým dává útěchu, léčí a miluje.
a dovolím se to říct, přátelé, pro mě osobně panenka Marie byla jakýmsi průvodcem na cestě ke Kristu v dobách, kdy jsem se k Ježíšovi ještě ani neodvážil vstáhnout. Vždy tam byla přítomnost Panny Marie, mateřské lásky, průvodkyně. Miluju Panu Marie a věřím, že ona miluje nás všechny. Přátelé, je tady Buddha. Tohle je, prosím vás, autentická soška Buddhy, jak měl podle představy sochaře a teravádového buddhismu, vypadal po 6 letech askeze pod stromem Bo, než prohlédl, že se může najíst rýžové mléčné kaše a pochopil, že poznání není v askezi a v odříkání, ale v přijetí života, v pochopení života a v rozlomení samsáry, koloběhu, kruhu bytí. Přátelé, tohle je posvátný list a já vám dávám čestné slovo, že to tak je. To je list přímo z posvátného stromu Bo. Tam v Bodgaji, když jste pod stromem, který je přímým toho Buddhova stromu potomkem, tak tam jsou samozřejmě všechny listy sezbírány. Ale buddhistická nauka nedovoluje mnichům a věřícím, aby utrhli ze stromu list na památku. No tak, přátelé, je to tak, že tam pod tím stromem ti věřící čekají, jestli se ze stromu snese list Buddhova stromu. A já jsem taky čekal a tenhle list zakroužil nad mojí hlavou. Já jsem si ho vysušil v knize Buddhova nauka Paulo Caruso. Nádherná kniha, doporučuju. Buddhovo evangelium, sepsaný Buddhův život po vzoru jakoby Bible. Podobným způsobem evangelium buddhistické, ale. A přátelé, já jsem ho takhle připevnil za toho asketu a už hodně, hodně moc let, čtvrt století. Vždycky si s láskou vzpomenu na dobu, kdy buddhismus povznesl mou duši a otevřel mi velké, velké poznání přechodnosti, pomíjivosti, iluzornosti tohoto světa a v mnoha ohledech mě osvobodil. Přátelé, ale tím ten můj kouzelný výklenek nekončí. Je tady anděl. Angelos, řecky, posel. Mýtická bytost, která v mnoha náboženstvích je vnímána jako posel a průvodce a pomocník mezi Bohem a člověkem. Anděl, možná, že teď tady stojí a říká: Igore, neboj se, řekni to lidem. Lidé potřebují slyšet o síle a lásce andělů, o síle a lásce Boží. A tak já to dělám. Ale já jsem malinký. Ty jsi, bratře, sestro, větší. A největší je Bůh. Bůh ví, kdy na to všichni přijdeme. Cítím teďko, přátelé, obrovskou lásku, pohlazení, které plyne. Ale tím to pořád nekončí. Tady jsou, přátelé, dvě nádherné tuniské vázy, které jsem si taky přitáhl v baťohu z cest. A prosím vás, možná, že jsou to ty hurisky z islámského ráje. Nádherné ženy, 72 panen, které čekají podle Koránu v ráji na islámského muže. I oni tomu dávají lásku. I islám dal čistým věřícím obrovskou sílu a krásu Boží. A to je taky v pořádku. Všechna náboženství byla zneužita. Nejen islám. My, křesťané, máme velkou krvavou stopu. Tak na to pamatujeme, když chceme soudit jiné.
a přátelé, kouzlo svého výklenku, který vám připomínám proto, abych připomněl nám všem, že toto všechno jsou paprsky, které vedou k Bohu. Kouzlo tohle výklenku si dovolím uzavřít touhle nádhernou podobou Krista. Myslím, že to má být jaksi umělecky restaurováno podle podoby turínského plátna. Ježíš Kristus, je tam věroucnost, je tam láska, je tam moudrost, je tam veškerenstvo. Přátelé, to je všechno. Tak nezapomínejme v našem běžném praktickém životě na multiexistenci Boha. Ten Bůh není mimo nás. On je v nás, on je ve všem. Ve všech projevech, ve všech manifestacích. Přátelé, ničíme teď svět, ničíme přírodu, zabijíme živočichy. Ono to nezmizí úplně. Ono to, přátelé, je ty krásné amazonské pralesy, to všechno, co ničíme. Ta všechna původní náboženská síla takzvaných primitivních národů. Přátelé, to zůstává, ale přesouvá se to do duchovního světa. A my máme to obrovské štěstí, že pořád ještě žijeme v době, kdy v našich hmotných a zdánlivě materiálních světech se dotýkáme božského. Až umřeme, už o tom nebudeme pochybovat. Tohle video dělám proto, abychom si připomínali přírodu, Boha, různost víry a nutnost čistoty a lásky v našich srdcích právě v téhle době. Kdo má Boha, bát se nemusí. Kdo má víru, má lano jako horolezec jistící při svém výstupu a dobré skoby. To je všechno. A protože jsem filmář, tak si pamatuju, že na Ježíše Krista jsem dosud neudělal detail. A jím, přátelé, skončím tenhle mini reportážní obraz mého výklenku. Neustále si připomínejme radost a svobodu a vroucnost.